Takže čest lidi, já si tam u dalšího videa, tentokrát to není let's play, ale teďka jsem úplně nasranej, protože já prostě jsem teď natáčel 4 minuty video, že? A prostě jsem to natáčel, ale já neměl zapnutý zvuk. Prostě tady jsem, tady, jo, tady to teď není. Prostě jsem měl zvuk off, takže jsem to úplně posral. Takže prostě, teď to řeknu všechno rychle. Tohle není let's play, co jsem říkal, mám to tady napsaný, takže... jo, chtěl jsem říct, že vám děkuji za 120 odběratelů, co máme teď, takže vám za to moc děkuji. A jen ještě tady mám další napsaný, že bude soutěž o to, že bude soutěž o houbičky, možná jste si někteří, já nevím, mohli všimnout už tady toho příspěvku. Teď říkám hrozně rychle. Nicméně, bude soutěž o houbičky, až budu mít 200 odběratelů. Takže dokud není 200 odběratelů, tak žádný info se nedozvíte o té soutěži, až bude, tak natočím nejspíše video z kamery a řeknu vám všechno dopodrobna. Vůbec nebude nějaký těžký vyhrát, to vám jediný prozradím, možná já zase, ale to budeš říkat až v tom videu, prostě až bude 200 odběratelů, budete mít info. Takže to je to. Takže dejte odběr určitě, daj a dávaj ostatní odběr, protože prostě těch 30, jo, bude to 30 hubiček, takže prostě těch 30 hub můžete vyhrát právě vy, úplně zdarma, nebude to vůbec těžké, nebude žádný nějaký sežen mi tady odběratele a vyhraješ, prostě to bude něco, možná, že bude jen losovat, takže se zapojte, to zadarmo, můžete zadarmo vyhrát houby. Ale až bude 200 odběratelů. Další, o čem jsem chtěl mluvit, tady mám napsáno, ale to bude až bude těch 200 odběratelů. Možná to bude rychle, protože jsem psal jednomu let's playerovi, teda kámošovi taky mu. FFAQ, až bude 200 odběratelů, tak bych možná udělal třeba. No a mám tady ještě jedno napsané na papíře, že já nevím, že bych možná i mohl na tom natáčet vlogy, ale tak nevím, jako jak byste to vy chtěli, pokud by vás to bavilo. Prostě třeba Nejtus taky točí takhle vlogy jen občas, tak já bych to taky mohl dělat, já nevím, prostě podle toho, jakou by to měl úspěšnost. Takže byste mě viděli i jakože normálně a nejenom takhle z let's playů. Což si myslím, že možná pro některý dobrý. Takže tady to je všechno asi. Takže určitě scháníte odběry, až tady bude o 80 odběratelů více, tak začne soutěž. Takže můžete i hrát a já myslím, že se s váma loučím, už to je docela dlouhý, takže zatím čest.